Téměř 14,5 milionů korun poskytne Praha městským částem na zkvalitnění tělocviku v základních školách. Hlavním cílem podpory je zapojit do hodin tělesné výchovy kvalifikované trenéry. Je to projekt vlastně trenérů do škol, neboli my máme hromadu tělocvikářů, kteří sice ten tělocvik učí třeba 40-50 let, ale dneska už si netroufnou udělat před těmi dětmi kotoul a podobně. Do škol tak mají přicházet trenéři z nejrůznějších oblastí sportu a zapojit se přímo do hodin tělocviku. Pomoci tak mají zvýšit zájem dětí o sport. Ukazují jim specifika toho sportu a učí společně s tím tělocvikářem, sportují společně s nimi, což ty děti většinou ohromně nadchne a jsou rádi za ten sport a potom se přihlásí například do toho sportu. Mnohé děti neznají, ať už softball, baseball, házenou, lacrosse a tak dále, takže to je ten projekt s atraktivnění tělovýchovy a sportu. Trenéři by pak v rámci programu měli vzdělávat i samotné učitele tělocviku. Máme i třeba paní učitelky prvního stupně, které na některé sporty si troufnou, na některé které ne a někde přesně tu metodiku neznají, takže ta paní učitelka se třeba naučí u toho softballu, jak má vysvětlovat těm dětem, jak nadhazovat a podobně, a potom do dalších let je to bude schopná učit i sama. Žádost o neinvestiční dotaci od magistrátu si podalo 31 městských částí, například Praha 6 tak dostane zhruba 1,7 milionu korun, Praha 8 asi 1,2 milionu a třeba Praha 13 přibližně 1,5 milionu korun. Kristýna Svobodová, Televize Praha.